Zamrzá. V pražském podskalí fičel vítr jako všichni běsi v komíně a proháněje se podél Vltavy rval husté chomáče sněhu z tlusté peřiny sněhové, teprve v té noci z nebe spadlé, a zanášel je z jedné ohrady do druhé, jako by to chtěl urovnat, aby všude bylo všechno stejně, vysoko, ale nedařilo se mu to. Někde ometl dohola prkna a polena do výše narovnaná a jinde navál takových závějí, že by se byl jeden z nich měl co vydrapovat, kdyby tam byl zapadl. Ale nedivme se mu, neviděl na to. Bylo asi k 6. hodině raní, nedaleko před svatými třemi krály a v té době bývá ráno o 6. po čertech tma. Třeba, že všude sníh se bělal. A v to skučení větru žádný jiný zvuk se nemísil, všady ticho, pusto i v podskalí. A čindy se o 5. hodině raní čile už rachotí, přece v zimě déle se spí. Jen v malém domečku, skoro v chaloupce, blíže Výtoně, v úzké přízemní světnice se zamřížovanými dvěma okénky na ulici počalo se na červotočivé vrzavé posteli nějaké tělo protahovat. A sotva, že štvarcvaldsky nad pecinkou v koutě odskašlali 6., zachrchlalo to pořádně a na posteli starý býba oznamoval, že vstává. I lež ještě, ozval se nevrle ženský hlas z postele druhé, která stála právě u dveří. Tma jako v pytli, co tě rarach bere? Tak tedy lež a spí, ale já vstanu, něco mě žere, udělám tomu v posteli místo. A býba vstával a strojil se. Byl s oblékáním brzy hotov, poněvadž spal polooblečen a vlastně mu chyběly jen boty. Nahmatal juchtovky pod mě, vecpal do nich nohy, nadité v tlusté vlněné punčochy a již stál. Nejdříve sáhl po sirkách na stolečku u okna a škrtnuv rozsvítil malinkou petrolovou lampičku. Pak se chopil dýmky, vyklepal včerejší popel, nacpal, zapálil, oblékl přes kajdu černě a červeně koskovanou krátký kalmuček, narazil na hlavu placatou čepici pod skaláckou se štítkem, uvázal na krk fialovou šálu a zhasiv zase lampičku, vyšramotil se ze světničky do průjezdu, otevřel vrata a stál na ulici zrovna proti řadě ohrad. Chr! Zatřásl se v ostrém pronikavém větru. Dnes to cuca, aby to tak konečně začalo. Kriste pane, šloupni do toho, ať to stojí. Zbožné to zvolání bylo výrazem nejvroucnějšího přání srdce Býbova, aby řeka zamrzla. Tři králové byly již za dveřmi a Vltavě se ještě ani nezazdálo, že by měla stuhnout. Nárůdek pod skaláků chodil tesklivě kolem řeky a chvílemi plynulo se s prsou toho či onoho mrzuté zaklení na řeku vesele tekoucí. Býba dal se nalevo a minu v poslední ohradu bral se směrem opatrně vpravo níže k řece. Vítr fičel Býbovi kolem hlavy, jako by mu chtěl uši uřezat, ale Býba měl dobrý sluch a slyšel, co chtěl slyšet. Zamrzá! Zahučel pojednou radostně a stanul, otočil hlavu trochu stranou a naslouchal směrem k řece. Nemýlil se. Zamrzá skutečně. Býba pokročil ještě několik kroků a nyní dorážel k sluchu jeho zcela zřetelně zvláštní chřestot ze řeky, jako by tam pluly na povrchu skleněné střepy, přesto chvíli do sebe vrážející a jeden o druhý se troucí. Tříšť. Ano, byla to tříšť a hodně hustá, jak Býba ze stálého tření a zvonivého chřestotu vyrozumíval. Hejsa, bude sekání, nakládání, zkrátka, bude rachota a tedy peníze. Býba poslouchal ještě chvíli a zlobil se, že dosud se nerozednívá. Vždyť jde tříšť a on by rád věděl, zdali voda u břehu již stojí. Ale jistě, že stojí, kam by se dělo. Takovýhle vítr, voda malá, sníh to pěkně pojí. Musí stát. A Býba by byl chtěl mít v tom okamžiku očí kočičí, aby pronikal tmu a spatřil, nač tak dlouho čekal.
tuhnoucí řeku. Však se dočká a vlastně dobře ví, co uvidí, až se rození. Vidí i teď v duchu ty věnečky a koláčky na povrchu řeky, jako skrup a sněhu, ještě vodou prosáklé, pak pomaličku plovou po vodě, větší, menší, jak pak náhle na sebe vrazí 2, 3, 4, jak se z nich utvoří koláč veliký, jenž stále kolem vlastní oci otáčí a zachycuje vždy nové a nové a sotva z dlaní veliké věnečky a již krouží po řece kotouč veliký jako plachta. Pak se pohne někam ke břehu, zarazí se o nějaký výběžek, zastaví se na okamžik, znova dá se na cestu, ale již volně, volňounce a marně se snaží se ze břehu odrazit. Nemůže to. A tře se pomaloučku a náhle stane docela a koláč přimrzl. Vše to vidí Býba. Třeba, že je tma a přeje si, aby namrzlo tolik koláčů přes celou šíři řeky, přes celou délku, ba až na dno, aby bylo do čeho sekat. Vždyť na to čeká celé Podskalí s otevřenými ústy. Zač to jí taková zima, když pořád bláta jako kaše, kdy se znenáhla člověk spotí, jaké pak to byly letos Vánoce. Vlastně již loni, žádný výdělek, kdo si mohl koupit rybu, když řeka utíká. Býba odplivl vsteky na dosavadní počasí. Vzpomenul si, že měl na Štědrý den jenom slanečka místo kapra. A teď u všech čertů nastává zase půst, konečně, aby tedy byly nějaké peníze. Ale budou. Zamrzá, zamrzá. To pomyšlení naplňovalo Býbu radostí a již se viděl, jak se prohání po hladké ploše z tuhlé Vltavy, jak vyměřuje plástve ledu, pak jej štípá a ke břehu postrkuje, zatímco ostatním již vytahují kru za krou a do vozu nandavají. Ale předtím očekává Býba ještě jeden požitek. Teď půjde a roznese tu radostnou zprávu po Praze, po všech pivovarech, a pěkně by to dopadalo, aby mu za tu vítanou zvěst nenalili do půl litru. Ještě chvíli naslouchal, otočil se, vyškrábal se zase pomalu do ulice a vracel se domů. Stará už byla vzhůru, měla světlo, oheň pod plotnou a vařila kávu, tu dobrou, bramorovanou kávu. Onu jež vyhlíží jako rozředěná fialová barva malíře pokojů, jakou se postřikuje sokol v kuchyni a v předsíních. Ženo, vykřikl Podskala, už je to tu, zamrzá, jako všichni čerti. No dej pámbu, pronesla Býbová radostně. Načež i hned dodala nevrlým a drsným hlasem, jako by chtěla něco zapudit, ale aby to zas hrom nevzal. I nevezme, ujišťoval manžel, klepaje dýmkou o kachle. Klíží se to na dobro. Býba teprv nyní opláchl obličej, plný o něch kratičkých štětinek, jež se jeví třetí, čtvrtý den po holení. Vlil pak do sebe hrnek kávy, ucpal ji v žaludku dvoukrejcarovým bandurem, nacpal znova dýmku a vydal se na cestu do Prahy, když se již hezky vyjasnilo. Bral se rovně Podskalskou ulicí do Myslíkovy ulice. První jeho stanicí byl pivovar u Fáfu. Pan starý byl dnes časně vzhůru a právě si vyřizoval něco s podsudním ve průjezdě, když Býba vešel. Vyndal dýmku, pozvedl placatici a pozdravil zdvořile. Pán Bůh dobrý tro, pan tatínku. Pan starý hodil ukazováčkem pravice k uchu. Dobrý tro, co pak nesete? I pan tatínku dobrou novinu, zamrzá nám. Valí se to po vodě jako ošatky, vydrží-li nám tento ostrý větřík a přituhne ještě v noci, stojí řeka do rána. I sakra, vyhrkl pan starý, však je na čase, málem abychom nakládali cukr kandl. Pak pokynul podsudnímu, nalejte mu sklenici. Pan starý odcházel do dvora a Býba seděl už v mladé várně a předtím stál půl litr bledého. Je dobře, pokyvoval Býba a mrkli na podsudního. To by bylo dobře, půlčík, ale dnes se to tam po čertech větrno, chladno, takhle horký párek by mě nezastudil. Podsudní porozuměl. Za chvíli okusoval Býba horký párek,
snědl, dopil pivo a žejbroval se dále. Teď už ví, že u Fáfu samozřejmě neplatil. Druhá zastávka byla u Myslíku. Oznámil asi podobně jako u Fáfu, že zamrzá. Pan starý poukázal mu za odměnu sklenici černého. Po černém byl býba jako posedlý. Inu, zaplať pámbu také za fávovské, když nic nestojí, ale nic naplat. Býbu žaludek uměl porovnávat a shledal, že to myslíkovské je přece jinší samec. Upejpal se sice, když mu chtěli nalejt po druhé, ale jen tak na uko. Když před něj postavili čerstvou sklenici, chopil se honem ucha, aby mu nijak neuklouzla. Černé vždycky rozvázalo Býbovi jazyk. Také dnes, když se konečně vybral od myslíků, měl jako namazáno a koukal náramně vesele do světa. Čel rovnou ke Kornelům do Široké a cestou již si událo zveličil a když vstoupil do pivovaru, hlásil plnými ústy. Mordie, pan tatínku, dej pámbu do britro, sakra, to bude ledu. Vltava teče už jako kolomas, bříza by v tom mohla stát, voda je malá, mrzne ve všech stran a zítra můžeme sekat, dáli pán Bůh. Je-li po novém roce a nemrzlo-li dosud, bývá i nejkřesťanštější sládek při sebe nepatrnějším v obratu počasí veliké víry. A tak nespatřoval nikdo v Býbově chvástání žádný malý podvod. A náš milý Podskalák seděl okamžitě zase v traktárně a zase pil. Potom šel Býba ještě k Schneiderovům, odtud k Šenflokovům, pletl se mu jazyk dosud povážlivě, když se k poledni dostal k primasům. Zde si vybručel za dobrou svou zprávu žvanec oběda, načež se vracel zvolna k domovu. Povídám zvolna. A bylo to opravdu zvolna. Vždyť měl ještě několik stanic u Bachorů, v Žitné, v Branické pivnici, u Lajblů, pak u Sedleru a konečně u Virlů, skoro na konci Karlova náměstí. Zde se zdržel nejdéle, poněvadž se mu zdálo, že už je jako doma. Nespěchal tedy, vždyť je do Podskalí pár kroků, nemá co zmeškat. Sekat bude teprve zítra. Býba seděl ve výčepu a pil a rozkládal všem dokola, jak to je, když řeka zamrzá. Mluvil hezky pomalu, jako by se mu jazyk ukládal ke spaní. A když sáhl po sklenici, ohýbal se mu prsty velice zvolna. Čím dále do noci, tím více ubývalo mu řeči. Zdálo se mu, že také Býbova huba zamrzá. Konečně mu připadalo, že se ještě musí podívat na řeku, jak to s ledem dopadá. Tuze opatrně vykobrtal se od Virlu a dal se na moráně dolů k ulici Václavské a odtud k řece. Na mou duši mráz byl teď pořádný a kdyby nebyl Býba potřeboval rukou k udržení rovnováhy, byl by je s chutí strčil do kapes kalmuku. Trvalo hezky dlouho, než se dostal k řece. Sotva, že našel jednu z těch uzonkých uliček mezi ohradami, aby se šel k vodě. Bylo všude nějak ukrutně tma a nejhůře v jeho hlavě. Ano, Býba měl pravdu. Na povrchu řeky valilo se to líně dále a bylo toho již plno mezi oběma břehy. Do rána Vltava stojí a nájemci řeky, sekáči, ledu i sláci mají vystaráno. Do rána skutečně Vltava zamrzla a chuďa z Býba, který se z toho nejvíce radoval, byl by taky umrzl. O půlnoci našla ho policejní hlídka v koutě mezi ohradami v hlubokém spánku. Nebyl to vlastně již pouhý spánek, nýbrž nenáhlé tuhnutí údu, sotva, že ho zkřísili. Je to starý fláma necudný, horlila druhého dne manželka Býbova k sousedce Vopršálkové. Takovouhle ostudu mě udělá při každém novém ledu. Nejdříve se nachlastá ve městě jako cejcha a potom jde spát na latě. Našli ho tam Poldové, byl už jako rampou u střechy.